kapsu namastí, prachama zakrastí, na děvu povětrnou. V dějinách české rockové hudby se objevuje mnoho skupin, ale snad žádná z nich neodrážela tak přesně osud českého národa jako Visací zámek. Přišel v nesprávný čas na nesprávné místo a přesto dokázal vytvořit hodnoty, které přetrvaly skupinu samotnou. Vraťme se teď o čtvrtstoletí zpět do roku 1982 a pokusme se odkrýt pravdu o tomto nesmrtelném hudebním fenoménu. Jestli bylo pravý nebo jen stromy se hnuly, čekáme v zástupu klíčový kirky, ale chodba je tmavá, kdo ví kam vede? Držíme, tímhletým korytem, tlačíme, možná už je, strženým závitem, držíme, tímhletým korytem, tlačíme, možná už je, strženým závitem. Možná na mě čeká láska, jenomže ne sama. Čekání si v noci krátí s jinejma chlapama. Z piva mi padá pěna, můžu si něco přát. Všechno to zaspat. Běžíme, tímhletým korytem. Tlačíme, možná už je. Strženým závitem. Běžíme, tímhletým korytem. Tlačíme, možná už je. Strženým závitem. Jsem byl hrozně bezproblémový dítě. Nebejt drobného incidentu s těma padělanýma podpisama, pak to ukradený auto, no, ale jinak úplně bezproblémový dítě. Jsem dělal jenom radost rodičům. Byl jsem pionýr hlavně, takový pionýr provokatér. A jinak jsem byl takový skromný dítě. Skromný, ale nejlepší. V 69. jsme z naší chalupy v Jizerských horách odsunuli zpět do Německa jednu Němku. No a po ní mi zbyla taková prahistorická kytara. I s kompletním seznamem všech 5 existujících akordů, které jsem se asi během 5 let naučil hrát a to byl vlastně můj první kontakt s kytarou. Můj otec byl včelář a máma byla učitelka v mateřské škole. No a si pamatuju jednou, když otec začínal se včelama, tak měl asi tři včelstva na zahradě, kam jsme chodili a on to neuměl moc a prostě jednou já jsem vyběhl z takový ty zahrádkářský chatičky a otec tam ležel na zemi, hrozně se smítal a na něm v obrovský roje ani nebyl vidět a tak jsem byl v hrozném šoku, jo. Doma bylo ještě křídlo, to bylo přes půlku ložnice, tak jsem zkoušel brnkat na ty struny. Potom jsem u kamaráda viděl harfu, tak jsem zkoušel hrát na tu harfu. Taky to nějak nebylo ono. No, pak jsem objevil kontrabas, tak tam měl jenom 4 struny, to byla pohoda. Pak když jsem začal dělat big beat, tak jsem přišel na to, že ta baskytara se vejde líp do autobusu, tak jsem začal hrát na tu baskytaru. Přibližně asi tak v 6-7 letech jsme jednou koupili v hračkárně takovou umělohmotnou kytaru a na tu jsem potom několik dní bez přestání brnkal. Od té doby potom byla delší pauza až asi do puberty. Jan Haubert je jediný, kdo má klasické hudební vzdělání. Ve skutečnosti však jde spíše o nekonečné potyčky s učitelkou a nástrojem samotným. No jo, Honzik, no. Ten neměl vůbec žádný zájem. Klavír ho nebavil. To už jsem na tom dítěti poznala, jak se kouká někam vůbec jinam, kam by nemělo, nesoustředí se. A za chvíli ke mně přestal chodit. Přísahala bych, že se už nikdy v životě hudbou zabývat nebude. No už na gymnáziu jsem zkoušel založit první kapelu. Se jmenovala Nemesis a byla to dost legrace.
jsme tehdy vůbec nevěděli, že kytary se mají ladit. Někdo nám potom řekl, že se mají ladit, ale to jsme zase netušili, že i vzájemně nějak, že vlastně všechny ty písničky byly taký originály. V roce 1981 opouští Michal Piksa českobudějovickou skupinu Frekvence a stěhuje se do Prahy. Na stavební fakultě ČVUT se setkává s Janem Haubertem. Počáteční nenávist se mění v pevné přátelství. Společně začínají shánět další hudebníky k založení kapely. S Ivanem jsem se seznámil vlastně tak, že jsme chodili s Honzou Haubertem z hospody z Hrádku vždycky v noci na koleje a slyšeli jsme takový kvílivý úpění někoho na koleji na Sermičce. Nakonec se teda ukázalo, že to úpí hroch na kytaru. Pozval jsem ho tehdy do hospody na Hrádku. No a on prostě už byl vlastně známý kytarista, kdežto já jsem mu neměl moc co nabídnout, ale do té kapely jsem ho chtěl, tak jsem se aspoň tvářil hrozně tvrdě. Téměř nic jsem neříkal. Tvářil se hrozně hustě, mlčel. Já jsem se hrozně bál a měl jsem z něj hrozný respekt. No a na něj to nějak zabralo. Jako říkal, že jo, že teda u nás bude hrát. A to byl vlastně moje první setkání s Vysacím zámkem. Oni samozřejmě neuměli na nic hrát, ale chodili po kolejích po Strahově, kde bydleli a tam vykládali, že opravdu nejlepší punková kapela v Praze a v celých Čechách je Visací zámek. No a nakonec se ukázalo, že už ta fáma byla potom tak slavná, že tu kapelu bylo nutno zkrátka vytvořit. Tak jsme si řekli tenkrát zvoněno, no tak uděláme Visací zámek. Problém byl v tom teda, že kluci vlastně neznali vůbec, jak se ty kytary pořádně ladějí. Honza ten mikrofon pořádně neměl držet, držel to v obráceně, jo, nebo teďko nevěděl si v levý ruce, nebo v druhý ruce, nebo v oboma rukama to má držet. Nebo Ivan, ten uměl hrát jenom v leže. To jsme prostě nemohli donutit, aby stál, jo. To vznikaly další problémy, jestli pro ně budeme na pódium stavět nějaký praktikábly, aby ty lidi vůbec viděli. Byly s nima problémy teda, ale jakože jsem uplatnil svoje znalosti z Frekvence, tak jsem z nich vlastně udělal kapelu. Takže to vlastně byla moje zásluha. Bez mě by nebyli vůbec schopní zahrát. První koncert Vysacího zámku byl naplánován na 15. listopadu 1982, ale jako mnoho věcí v životě této kapely přišel v nesprávný čas. První koncert byl zrušený kvůli úmrtí Brežněva. Brežněv to byl takový Rus, který tehdy ovládal všechny státy od našeho na východ. No a díky tomu jsme hned od počátku získali věhlas takový zakazovaný, pronásledovaný kapely. No dobrý.